Cesta východněrskej hvězdy. Větka, ty patříš do města. Velkého. Vedie jedině na západ. Ježíš, jste Rom. Romové jsou naši. Evropská unie tuhle zemi zničila. A späť do modelingu. Táto mi zaplatí peniaze, že z něho urobí model. Modela z toho kriminálníka. Já věřím, že se lidé můžou změnit. Ty si ukradl na matky telefon? Prepáč, reflex. Úspěšný seriál Jana Hřebejka. Nemám dobrý pocit z tej Prahy. Je to sexistický předpokládat, že žena nemá peníze a musí se pozvat na drink. Koupíme si ho na půl. Iveta 2, Kráska Strebišova. Už čoskoro na Jojke.